V breviáři v liturgii hodin připadá na Bílou sobotu čtení z prastaré homilie, na které se těším celý rok. Začíná slavnostní větou Hodie magnum silentium est in terra. Dnes je na celé zemi velké ticho. Nejen v tomto roce, ale od dávna je v křesťanské tradici Bílá sobota dnem ticha a usebrání. Žádné bohoslužby se nekonají. V mysli věřících doznívá drama paší a zároveň se připravují na slavnost Veliké noci. Otevřené a prázdné svatostánky katolických kostelů na Bílou sobotu připomínají dva hluboce propojené symboly. Opona chrámová se roztrhla, velesvatyně je obnažená a také Ježíšovo srdce je otevřené kopím římského setníka. Chtěl bych se v tento den vrátit k několika úvahám, které jsem před řadou let napsal v knížce Dotkni se ran. Chtěl bych je dovést kousíček dál a zamyslet se s vámi nad úlohou žen ve velikonočním příběhu. Když přišel vzkříšený k učedníkům, ještě sevřeným strachem, smutkem a zklamáním, sklíčeným stínem kříže i vlastního selhání k mužům, kteří zbaběle opustili a utekli, oslovil je nejprve řečí svých ran. A co ženy? Ty ho neopustili, neutekli, doprovázeli ho na křížové cestě a vytrvali pod křížem až do poslední chvíle. A také první objevili prázdný hrob, otevřené lůno, tajemství velikonočního rána. Evangelium zaznamenává jména některých z nich. Středověké velikonoční hry mluví o 3 Mariích a nespočet obrazů a sloh zobrazujících po mnoha staletí ukřižování, ukazují především 2. Panenskou matku a také bývalou prostitutku z Magdaly, z níž Ježíš vyhnal 7 ďáblů, která ho nesmírně milovala a byla blízká jeho srdci. Evangelium, zejména Evangelium Janovo, přiznává, že Marie Magdaléna se stala apoštolkou apoštolů a první zjevení vzkříšeného platilo právě jí. Ježíš jí však po vzkříšení nedovoluje, aby se ho dotkla. Ježíšovo naléhavé nedotýkej se mě, nezadržuj mě, kterým se brání při setkání s Magdalénou, její náruči, nápadně kontrastuje s výzvou k apoštolu Tomášovi: vztáhni prst a vlož jej do mého boku. Nedočteme se však nic o tom, zda se Tomáš Ježíšových ran poté skutečně dotkl. Snad tím má být řečeno, že nyní se Ježíše můžeme dotknout jenom svou vírou. Dokonce i sebevášnivější láska a touha bude v tomto světě, podobně jako náruč Magdalény, vždy napomenuta, aby nechtěla dotykem plně strhnout roušku tajemství a podržet si je jako předmět vlastnění. I naše víra zůstává zároveň naším lidským aktem, poutnickou vírou, která se počas našeho putování v tomto světě a v tomto těle nikdy nemůže úplně vymanit z šerosvitu pochybností, úplně se vyprostit z omezení našeho rozumu, jazyka, zkušenosti a představ. Víra, je-li živá, bude vždycky stále znovu zraňována, vystavena krizím, ano, někdy i zabíjena. Jsou chvíle, kdy naše víra, či řečeno mírněji její dosavadní podoba, odumírá, aby mohla být znovu vzkříšena. Ano, jen zraněná víra, na níž jsou patrné jizvy po hřebech, je věrohodná, jen ta může uzdravovat. Obávám se, že víra, která neprošla nocí kříže a nebyla zasažena do srdce, tuto moc nemá. Víra, která nikdy neoslepla, která nezakusila temnotu, stěží může pomoci těm, kteří neviděli a nevidí. Náboženství vidoucích, farizejské, hříšně sebejisté, nezraněné náboženství podává místo chleba kámen,
místo víry ideologii, místo svědectví teorie, místo pomoci poučování, místo milosrdenství lásky jen příkazy a zákazy. Vraťme se však k ženské tváři Velikonoc. Jednu ženu evangelia nejmenují, avšak dobře ji znají legendy a hluboká intuice lidové zbožnosti. Ta jí dokonce věnuje jedno ze 14 zastavení křížové cesty. Veronika, žena, která podala Ježíšovi svůj závoj, aby otřel krvavý pot a rány své tváře, dostala navěky památku, která se podivuhodně hluboce vtiskla do dějin křesťanské představivosti. Ježíš vtiskl do Veroničiny roušky jako pečeť obraz své tváře. Nesčetné legendy budou líčit další osudy tohoto zobrazení a obraz nezhotovený lidskou rukou bude nejen vystavován, uchováván, kopírován, uctíván po celém světě, nýbrž se stane i významným prvkem teologie křesťanského umění v protikladu k modle, která je lidskýma rukama a podle lidské fantazie vyrobený Bůh, která je jen projekce lidských přání, je naopak ikona, jakýmsi oknem, otevírajícím svět a hmotu k věcem, které lidské oko nespatřilo a jímž se na tomto světě ještě plně nasytit nemůže. Je skulinou v zamčených dveřích tajemství, je místem, odkud proudí dostatek světla na to, aby náš svět byl viděn jako závoj tváře, jejíž úsměv nás dostatečně povzbuzuje neochabnout ani tehdy, když budeme muset kráčet údolím nejdelších stínů. Pro křesťany svět není závoj májin, není to jen iluze. Svět, hmota, tělo jsou v Bibli dobrým stvořením Božím. Do tohoto světa byla navěky vtištěna tvář Kristova. Však její pečeť obdrží jen ten, kdo rozprostře roušku soucitu a milosrdenství pro ty, kteří nesou kříž. Pravou Ježíšovu tvář uvidí jen Veronika. A ti, kteří budou následovat, tam, kde pasio, utrpení, nalézá kompasio, soucit, tam ten, který vešel do hlubin utrpení, vtiskuje soucitu pečeť pravosti, tak říkajíc, podpisuje jej krví. Ježíšovu tvář nelze vtesat do mramoru tvrdých srdcí. Nalezneme ji u milosrdných, u těch, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha a milosrdenství dojdou. Milosrdní dvojím způsobem předjímají konečné spočinutí v jasu Boží tváře. Vidí Kristovu tvář v těch, kdo trpí a sami je zjevují světu tím, že trpícím prokazují účast, lásku a pomoc. O mnoha svatých, kanonizovaných i nekanonizovaných, se traduje, že nosili na těle stigmata, viditelné znamení Kristových ran. Veronika je prvotinou těch, kdo uchovávají otisk Kristových ran, jeho tváře, zraněné a políčkované zlobou všech věků, uvnitř, neboť sňali roušku ze svého srdce a podali ji trpícím. Ještě jednu meditaci připojíme k úvaze o ženské stránce Velikonoc. Ještě jeden obraz hluboce souvisí s oním časem ticha mezi odpolednem Velkého pátku a velikonočním ránem. Pieta, předposlední zastavení křížové cesty a námět nesčetných výtvarných děl od citově vroucích neumělých prací lidových řezbářů až po poněkud nelidsky chladnou krásu Michelangelovy Piety u vchodu vatikánské baziliky. Matka s mrtvým tělem syna na klíně. Před těmito zobrazeními se často nemohu ubránit tomu, abych nevnímal jejich vibrace. Uvážím-li, čím je tento obraz nasycen, kolik matek, zejména ve válkách uplynulého tisíciletí, asi před ním klečelo.
vkládalo do této scény svou bolest a hledalo v ní sílu přijmout svůj vlastní úděl. In gremio matris sedet sapientia patris. Na klíně matky spočívá moudrost otcova. Tahleta věta doprovází mnoho středověkých obrazů Madony s děťátkem na klíně. Maria je mystiky vnímána jako sapiencia, jako symbol oné tajemné moudrosti, která podle nejmladších knih Starého zákona doprovázela Boha při jeho stvořitelském díle a hrála si před ním. Dřív než je tělo syna uloženo do klína země, spočine na chvíli v klíně matky. Mystické komentáře k tajemství Bílé soboty rozvažují o tom, co se odehrává v hlubinách země, v pekle, do něhož Spasitel sestoupil svým utrpením a kde se jeho kříž stal zbraní prorážející brány temnot. Co se však v tuto chvíli odehrává v hlubinách matčina srdce, v pekle její bolesti? Velikonoční utrpení matky líčí strhující latinský hymnus Stabat Mater, který inspiroval bezpočet skvělých hudebních děl. Ale právě při poslechu těchto děl se nemohu ubránit otázce, nejedná se tu o estetizaci utrpení? Není to jeden ze způsobů, jimiž chceme krásou otupit hrot bolesti? Nejsme blíže tajemství piety předposledního zastavení křížové cesty v místech, jimiž vedla křížová cesta dějin, cesta trpících včerejška a dneška, tam, kde je tvář země skutečně umáčena krví, jako Marijin klín pod křížem. Myslel jsem na to v jeruzalémském chrámě Božího hrobu, kde se ukazují místa Ježíšovy smrti a vzkříšení v chrámě, který ti, kteří přišli osvobodit Boží hrob z rukou nevěřících, naplnili krví až po uzdy svých koní. Myslel jsem na to v Hirošimě, v ono časné letní ráno, v den svátku proměnění Páně, v jasném oblaku na hoře Tábor, kdy jsme si s věřícími 7 náboženství připomínali výročí dne, kdy toto město zahalil smrtící mrak atomového výbuchu. Myslel jsem na to v Osvětimi, v celé Maximiliána Kolbeho, v prostorách popraviště a plynových komor a v kapli sester karmelitek, kde se koná ustavičná modlitba smíru, pokání a prosby za mír a uzdravení světa. Myslel jsem na to v místě Ground Zero na Manhattanu, kde po hrdě vstyčených prstech mrakodrapů zůstává zející rána v zemi a naše prsty se spínají k modlitbě a přísaze. Myslím na to zvláště nyní, kdy ze všech kontinentů přicházejí zprávy o rostoucím počtu obětí zákeřné choroby. Kolik jizev a kolik ještě nezhojených ran, o nichž nikdo neví a k nímž nikdo nepřichází. Pětně postát nese tvář Matky Země. Mnohé z nich jsou takové povahy, že jim nedokážeme zabránit ani čelit. Přicházejí z oblasti, které skutečně leží mimo naší režii, mimo dosah naší moci. Někdy o nich nevíme, nevidíme je, nebo je nechceme vidět. Jindy jsou jimi tolik přesyceny stránky novin a televizní obrazovky, že už je ani vnímat nedokážeme. Zlo nad námi nevítězí jen tehdy, když přebíráme jeho metody, nýbrž i tím, že si na ně zvykáme. Ano, i k utrpení druhých přestáváme být vnímaví, pokud se nás bezprostředně nedotýká. K nejnebezpečnějším pokušením naší doby patří otupělost a lhostejnost z přesycení záplavou informací. Často opakovaný jev pak jen kvůli své statistické četnosti v očích veřejnosti ztrácí lidskou tvář, propadá se do anonymní uniformity statistik. Někdo musí bdít jako Maria, někdo musí tyto bolesti brát do svého klína.
Někdo jim nesmí dovolit usnout v zapomnění, někdo je musí uchovávat ve svém srdci, i když jim třeba nerozumí. Někdo je musí v klíně a v srdci přenést ze stínu Kalvárie až k rozbřesku velikonočního rána. Ve staré židovské legendě rabín posílá své žáky mezi zraněné a malomocné před brány Jeruzaléma, aby tam našli skrytého Mesiáše, který čeká, až bude rozpoznán. A znamení, podle kterého ho poznají, je toto. Všichni ostatní obvazují své rány, jen jeden jediný obvazuje nejdříve rány těch druhých. To je on, to je Mesiáš. Možná i na našich srdcích, i když horlivě Ježíšovi říkáme Pane, Pane, i když na zdech našich příbytků visí jeho svaté obrazy, leží rouška, dokud jako Veronika nesejmeme, nevyjdeme za hradby a nestaneme se skutečně jeho žáky na obvazištích malomocného světa. Kde jsou ta obvaziště našeho světa? Jistě ne jenom v exotických dálkách či na bojištích momentálně nasvícených televizními kamerami. Jsou všude kolem nás. Zvláště dnes v této době jsou všude kolem nás. Bolest je blízko na dosah. Můžeme se jí dotknout. Doteky mají svou vlastní řeč. Obejdou se beze všech slov. To vidí milenci, stejně i zranění vojáci a lidé umírající. I většina svátostí se uděluje dotekem. Kdo se mě to dotkl? Ptá se Ježíš obklopený davem zvědavců a učedníci si neúctivě klepou na čelo. Tolik lidí se na tebe tlačí a ty se ptáš, kdo se tě to dotkl. Ale pro Ježíše žádný dotyk není anonymní. Dobře rozpozná dotyk té ženy trpící krvotokem, dotyk touhy a důvěry. I naše teologie se může dotknout na nejvýš lemu jeho roucha a bude zbavena svých neduhů jen tehdy, bude-li tento dotek dostatečně uctivý a zároveň toužebný a odvážný. Dotknout se Boha, to je přece protimluv. Ale ten, který skrze tajemství vtělení je paradoxem paradoxu, to připouští, umožňuje tento dotek. Zejména, jak jsme si již řekli, na obvazištích světa. A to nikoliv jen na obvazišti tělesných zranění. Tam se ho můžeme dotýkat, tam ho můžeme držet v rukou jako chléb při eucharistické hostině. Náš kontakt s Kristem osciluje mezi nedotýkej se mě, slovem k Magdaléně, a vztáhni svůj prst, slovem k apoštolu Tomášovi. Nesmíme se ho dotýkat, pokud bychom ho chtěli zadržet na cestě k Otci, pokud bychom si ho chtěli přivlastnit. Smíme a máme se ho dotýkat při jeho návratu, při onom druhém příchodu, který začíná už teď a tady v těch nejmenších a vyvrcholí v okamžiku, kdy jeho dosud anonymní přítomnost v těch nejmenších se stane evidentní. Cokoliv jste učinili jednomu z těchto nejmenších, mně jste učinili. Jsem dosud příliš málo čistý a prostý, abych rozuměl řeči andělů. Avšak slyším Ježíšovu řeč v ranách světa, slyším jeho volání a tepot jeho srdce. Nemohu nerozumět, nemohu předstírat hluchotu. A stále znovu a stále ne dost se učím jazyku doteků, které by odpovídaly na jeho volání. Umění doteků dost jemných, aby do těchto citlivých míst vnesli utišení a uzdravení.